já vás vítám v tomhle videu a jsem tady znova s Honzou. Pozdrav, Honzo. Jo, tak čau, jsem tady opět. Když si mi pamatujete z druhého odrzu, tak já jsem tady zase. Jo. A same my dneska budeme hrát Squid Game X. No přesně. Tady nahoře. Byly asi hledovky a popisky. No a Tady máte 40, tady. já už tam dívat 20 sekund do té doby, než začneme a tam myslím, že bychom mohli dělat ringa. No. Ringa. OK. 3, 2, 1. Tak, jdeme do hry. Teleport. To mám hide and seek. No. Já absolutně hide and seek neumím. A potom já asi budu player, ale můžu být frontman i player, protože se to dostal daily giftů. No. Já jsem player, takže tak. Takže Já taky. jsem taky player, Okay. protože nejsme já jsem 24, akorát o jednoho. No. Protože já jsem No a já jsem. No. A když máme si takovou challenge, že když umřem, tak tohoto video končí. OK. A můžeš se revnounout, ale můžeš se revnounout. No. Takže když oba dva umřeme. Takže je Red Light, Blue Light. No. Potom je Pentagon. Potom je Hide and seek. Hide and Seek. To nedám. Marbles. Uličky jsou, Glass Bridge a Sky Sky Squid. Squid. Oh no. Sky Squid mi líbí Squid Game. Dáme. Škoda, že si tady nemůžeme vybírat čísilka, vzali bychom si to svoje. To samé, když umřeš, tak jsme potom spectatory. Jo, jakže když oba dva umřeme, tak jakže video končí? Aby to šlo vidět, chápeš? Jde to vidět, myslím. Já to tady. Umřeš, tak nebudeš spectatovat, nebo já tebe. No a u tebe. Tady Bro má 454. No, je Red Light teďka. Takže nehejbat. Green light. Zase Green Light, a teďka zase Red Light. Red light. O, jsem o mě skočil, bro. Green light. No, to toho pomalička. Protože jsem... Red light. Moje ruka je blokněna, jak vidíte. Ale... Tak dobrý. Green light. OK, je green light. Red light. Green light. Easy. Let's go. Red light. Ale jak vypadá, tak tohle video Green light. Já jdu tady pomoct, bro. Já jim tady jdu pomoct. Green light. Co máš na review? Red light. Jo, myslím, že mám, když mám 600 coinů. Green light. A to máš jako 600, no už prošel čas, ale jakou já jsem úplně stavil. No, jako má ještě sekundu. No a 10 player umřelo, což je docela dobrý. No.